Zástupci Středočeského kraje, hlavního města Prahy, organizátorů veřejné dopravy, dopravců i dalších odborníků vyzvali ministerstvo dopravy a správu železnic k rychlému jednání kolem železničních mostů v Braníku a pod Vyšehradem. Oba mosty čeká v budoucnu rekonstrukce. Podle signatářů výzvy je ale nutné zahájení stavebních prací urychlit. Ta výzva se týká toho, že vlastně v současné době ve velmi špatném technickém stavu Vítoňský most, kde byla snížena kategorie na C2, což znamená, že vlaky mohou jít maximálně 20 km/h, je omezena jejich tonáž, nesmí se potkávat, což znamená dramatické snížení kapacity Vítoňského mostu. A do toho se chystá rekonstrukce mostu Branického. A pokud by se nám náhodou sešlo vyloučení provozu na Vítoňském mostě s vyloučením provozu na Branickém mostě, tak to bude znamenat úplné ochromení dopravy v celém jeho západním sektoru Prahy. Praha by se tak stala neprůjezdnou jak pro osobní, tak i nákladní železniční dopravu. To by znamenalo například zrušení linky S7, což by mělo fatální dopad na dopravní obslužnost celého regionu. Podle slov středočeského radního pro dopravu je tak potřeba začít co nejdříve s rekonstrukcí Branického mostu, kde do výběrového řízení nebude dáváno pouze jako kritérium cena, ale zároveň i čas a rychlost provedení opravy. A druhou součástí té výzvy je, aby se řešil stav mostu Vítoňského, kde je potřeba přestat už diskutovat o tom, jestli budeme chránit nebo nebudeme chránit technickou památku, ale skutečně máme existující projekt, tak postavíme nový most. Novou podobu Vítoňského mostu představila správa železnic před několika dny. Nový by měl most být tříkolejný a přibude zastávka na Vítoni. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. S rezidentními zónami se v některých vybraných lokalitách města můžete potkávat už více jak 10 let, konkrétně od roku 2011. Kdy vznikly postavby terminálu na základě toho, že auta parkovaly v okolních ulicích. Ten problém pokračuje i stále, takže my jsme teďka nově do rezidentních zón přidali ještě dva vnitřní trakty bytových domů v ulici Na Strouze a Felixova. Další změnou oproti původnímu znění nařízení je zavedení hodinového stání v rezidentních zónách, které je možné zakoupit i přes mobilní aplikaci. Radnice tak myslela na řemeslníky nebo návštěvy rezidentů. Je tam vlastně ještě horní hranice, částka je tam 20 korun na hodinu, ale za ten den je tam strop, ta částka nepřekročí 100 korun za den. Nově mohou rezidenti využít platbu za parkování i na 24 měsíců. Aktuální platba není vázaná na kalendářní rok, je vlastně nově na 2 roky a platí to od doby zakoupení. Součástí nového nařízení zatím není lokalita Trávník. Bylo to i na základě dohody s bytovými družstvy, kdy jsme se rozhodli, že nejdříve zvětšíme počet parkovacích míst a pak budeme řešit placené parkování. Podkladem se město staly studie z pera Pavla Matise. Pracovat přitom musel s uzavřeným prostorem sídliště. Respektovat tak bylo nutné stávající zástavbu bytových domů i zeleň, která roste v těchto místech. Velkou výhodou byly stávající chodníky, které jsou tady v nadnormové šířce, leckdy víc než 3 metry, a to je docela, to byla docela výhoda při návrhu. Tam se ty parkovací místa dali napasovat. Pracujeme na nových projektech právě v lokalitě Trávník, kdy je zadaný projekt na rozšíření parkování u restaurace U Pucholtů. Další místo je nad pizzerií nebo na vrchní straně nového náměstí. Město přitom vycházelo z jedné ze 4 studií, která mezitím doznala drobných změn. O některých se bude ještě jednat. Variantou 4 bylo propojení ulice Kozlovské za námi s ulicí Václavskou, která by mohla odlehčit ulici Trávník za mnou. Zájmem radnice je zahrnout do kategorie rezidenčních zón také sídliště Trávník s cílem zamezit neoprávněnému parkování zde nebydlícím řidičům. Rada města Sokolova schválila vyhlášení veřejné zakázky na realizaci studie nového městského prostoru, který by měl nahradit stávající městskou tržnici poblíž starého náměstí. Počítá se s demolicí novější části komplexu, který vznikl v 90. letech minulého století. Město Sokolov si objekt tržnice převzalo od bývalého nájemce. Samozřejmě jsme se rozhodli, že potřeba s tou tržnicí již něco dělat, tak aby nevypadala v tom stavu, v jakém je, nebo v tom stavu, jakém je. Proto vlastně rada schválila vyhlášení veřejné zakázky. Jejíž smyslem je vlastně projekční práce, demolice, připravit nějakou studii o vizualizaci s tím, že město by chtělo tu novou část, která byla vlastně vystavěná v 90. letech, zbourat, nechat tam tu původní část, tu konírnu,
a vystavět tady nový prostor, který by byl třeba takým malým náměstím, s tím, že by se sem mohla teoreticky přesunout městská tržnice, byla by to taková klidová zóna. Projekční kanceláře, které se přihlásí do výběrového řízení, musí splnit mimo jiné také podmínku zjištění situace přímo na místě. A tak je tohle samozřejmě pro nás zásadní, protože se nám stává často, že se přihlásí projekční kancelář, která je někde třeba z druhé strany republiky a vůbec nezná tu oblast. A pro nás je to naprosto zásadní záležitost, protože to vlastně tvoří tu starou část města a je pro nás podstatné, aby se ten projektant nasál tu atmosféru a viděl sám, jaká ta situace tam je. Protože jedna z věcí, kterou chceme samozřejmě měnit, je i ta přístupová část, to znamená do té oblasti, kde v současné době stojí ta nová část tržnice. Menší veřejná plocha, podobná svým duchem starému náměstí, by měla v představách projektantů vznikat v následujících 3-4 měsících. A pak samozřejmě budou další práce z hlediska projektu demoličního výměru a my na to nechceme úplně spěchat, protože to je naprosto zásadní věc, která se v tom městě objeví. Na zpracování studie a projektu město počítá s částkou okolo 1,5 milionu korun. Následná investice zatím vyčíslená není. Vznikne nejprve objemová studie. Projekt by město chtělo mít hotový zhruba do roka. Novým prostorem Národní galerie ve veletržním paláci je Atlas, neboli ateliér tvorby a laboratoř asociativního snění. Vznikl na ochozu veletržního paláce a zahrnuje kavárny, pracovní prostory, knihovny, místa pro odpočinek, přednášky, dílny i herny. Cházíme se v Atlase, což je nový prostor Národní galerie, který vzniknul pro diváky a s diváky. Je to místo, které je určeno k odpočinku, k trávení třeba i nějakých pracovních povinností, k trávení aktivního života s dětmi. Je to místo, které je mezi galerií, mezi veřejným prostorem a vlastně nabízíme tak divákům možnost, aby si vychutnávali tu návštěvu Národní galerie co možná nejdéle. Jednotlivé zóny Atlasu jsou volně propojené a nabízejí také výhledy dovnitř i vně paláce. Prostor je určen úplně pro všechny. Myslím, že si se zde najdou místo jak lidé, kteří potřebují někde strávit den s počítačem, případně rodiče s dětmi, nebo třeba i mezigenerační výměna zde může probíhat, kterou rádi i podpoříme. Možná bych jenom dodala, že se zde nachází i umělecká díla, respektive umělecké zásahy do tohoto prostoru. A je to výjimečné v tom, že na rozdíl od vlastně sbírkových expozic, tady s těmi exponáty můžete manipulovat a můžete s nimi aktivně zacházet. Atlas je novým prostředím, kam se můžete opakovaně a zdarma vracet. Může být zázemím pro návštěvy a inspirace uměním, stejně jako místem pro tvorbu i relaxaci. Pro Televizi Praha Veronika Kuželková. Lešetínská zimní olympiáda, tak zněl název letošního lešetínského fašanku ve Zlíně. Návštěvníci si přišli i v chladném počasí poslechnout cymbálovou, ale také rockovou hudbu, či si prohlédnout stánky s lokálními výrobky. Je tady spousta kapel, celkem 8, máme tady 2 pódia, takže ten hudební program bude velice zajímavý. No a ze stánku máme teďka tady nový nápoj, který se jmenuje lešetínský vozembouch a ten musí každý vyzkoušet. Takzvaný vozembouch je teplý nápoj složený ze slivovice, medoviny a svařeného vína. Mladší návštěvníci se společně s rodiči mohli podívat na několik vystoupení dospělých i dětských souborů. Já jsem ze souboru Vonička Zlín. Je to vlastně soubor, vznikl z Vonice, kdy někteří členové se rozhodli, že udělají dětský soubor, aby mohli tančit i děti. Tanečníci si vystoupení užívali, těšili se i na samotný masobusní průvod a stánky. Fanoušci rockové hudby si mohli zajít ke druhému pódiu, kde vystoupila například kapela Zircon Rock. 3, 2, 1, série celorepublikových zimních amatérských závodů odstartovala na Prokešově náměstí u nové radnice v Ostravě již po 10. Akce nabírá velkých rozměrů. Se 700 startujících už začíná šlapat na paty velkým závodům. Ty počty pořád rostou. Ta popularita, myslím si, že si to i mezi sebou sportovci řeknou. My jsme rádi za tady tu akci, protože potřebujeme, aby lidi chodili ven. Je to akce pro celé rodiny. V dětské kategorii se běží na 2 trasách. Ty nejmenší do 6 let věku běží vzdálenost dlouhou 400 metrů.
800, pak běží všichni ostatní, tedy děti od 7 do 14 let. U těch dospělých závodů to je kategorie juniorů do 23 let a pak to jde po 10 letech, to znamená 30+, 40+, 50+, tak aby to bylo spravedlivé, plus samozřejmě dámy a pánové zvlášť, aby měli možnost tedy se porovnat. V té kategorii 4 kilometry máme ještě rodinné týmy, to jak jsme si říkali, to jsou tedy jeden dospělý a jeden junior a na osmičku je to štafeta. Na ty nejrychlejší závodníky pak čekali chvíle slávy na stupních vítězů, kde obdrželi pamětní medaile a také dárky od sponzorů. Start i cíl byl podvěží Nové radnice. Odtud vedla trasa přes Komenského sady dlouhá 4 nebo 8 kilometrů. Dělá výbornou atmosféru a zázemí té radnice, kdy si můžou sportovci trošku odfrknout z teple, mají opravdu prostor se převléknout, připravit se na závod. To všude není, kde jsme opravdu jenom celou dobu venku, takže to je určitě velký benefit ostravského závodu. Super závod, mohlo to být trošku další, ale dobrý. Trénuju dvakrát týdně. Dala jsem do toho všechno, ale tak už to je trošku znát, jak po včerejšku. Včera jsem byla na mistrovství Moravy a Slezska. Jezdíme tady každý rok. Trénujeme celý rok, že Míši? Já jsem od mala běhala orientační běh závodně, takže běh mám prostě v krvi. Běhám jako lištička už 2 roky, protože mi to všichni říkají, že jsem taková lištička. My jsme moc rádi, že to můžeme podpořit tady tu akci, protože co je lepšího než zdravý životní styl.